Okay, lidi, vítám vás u nového videa. Bohužel mám škýlovku, ale dneska tady opět budeme hrát Roblox a jak jste si mohli všimnout, předpokládám, že to se asi nevšimli, tak jsem si vyrobil nový účet v Robloxu, Pepando Game, aby jsem prostě nehrál na nějakém jiném účet, aby to byl účet i k tomu kanálu. Takže jsem tady úplně ve všem znova, jo. Takže si nemůžete stěžovat, že už jsem to hrál, co se tam dělá. A já bych si mohl zkusit zahrát, hele. Tak, a než se to ještě, tak jsem hoďte like, odběr a prosím, teď vám nevadí, že mám škytavku, že se někdy zahrátil, protože, tak jo, ještě takové hrozná. OK, se to jmenuje Race. Dobře, tak teď jsem se lek. Tak já mám hodně škytavku. No a si už tady prostě budeme jenom běhat, tak ty rychlíci tam dole. A budeme doufat, že vyhrajeme. Myslím, že to nemá cenu, že se tady můžu zastavit a stejně za 11 minut skončíme, až je vlastně možná, že to skončí. Tak, konečně to skončilo, bude to bylo zase tak dlouho, ale už to skončilo. Co tady odpočítává? Ach jo. Tak jo, tak počkáme, až se to odpočítá. Já to mám tak. OK, a běžíme. Teď bych mohl být rychlejší. No jo, už je to znát, už je to znát. Dobře, teď to nedržím. Já se to budu držet. No, tak. Hrozně se koukněte na minulý videa. Sledujte mě, protože se budu pokoušet vydávat, podat videa, ale hodej, nejde to prostě. Nedá se říct, že bych byl línej, ale prostě. Kalka si vždycky řeknu, že tam půjdu, ale pak se nakonec prostě tam nejdu to natáčet, takže dneska se prostě rozhodně to natočím. Hrozně hlasujte o videa jménem Šikanů v Robloxu nebo co takového, protože tam se může rozhodovat o budoucnosti mýho YouTube kanálu. A takže tam rozhodně hlasujte, sice chápu, že je to do příštího roku, ale hej, příští rok už to bude trochu pozdě. Bych to potřeboval vidět teď, abych, pokud už tam teďka bude třeba, no prostě bude ta hlasovat do toho příštího roku a pak když tak vytvořím nový kart, no. Prostě pokud se neví, jmenuje videa, koukně zase na ně, třeba tam je něco novýho, co bych tady neřekl. Tak to mě pořád a to odběr, protože za chvilku dosáhneme našeho snu 15 odběratelů. Což je zatím prostě fakt velký číslo, teda aspoň pro mě. A za chvilku no, skončí tady ten běh, takže tam doběhnem někam. Jako trošku takové hrozná. Takže já si zastavím a zatím se napiju. Tak, dobrý, jsem napitý. Máme 3 viny, no můžu se tady, jo, za 4 bez 2. Ale hele, on tady jenom má takové letadlo, jo? Ha! Ach jo. Takže nejlevnější tady je za 750. Cože? Tak říkáme.
Discord to bude, já to cítím. Cítím to v nohách. V rukách hlavně, protože já těma klikám. No a dobrý, nový skóre. 100 přesně. A já se vám ozvu, až ten závod skončí. Ok lidi, právě mi to skončilo. A jdeme si koupit vajíčko. Takže dostaneme něco dobrýho, pať. No, dobře. Hej, ale tak na začátek jako celkem dobrý, no. Chlo 150, 171 speed, vůbec to, no. Tak, a teď si počkáme, až se to počítá. Bing, a jdeme klikat. Sorry za ten zvuk tý myši, ale hej, nemám tichou myš. Dobrý, no tak to dojdem hodně daleko. Dobrý, já. Tak to je ono. Ok, já se vám ozvu, pokud doběhnu k trojce. Ok lidi, přechoku jsem proběh trojkou, takže... Jo, jsme trochu lepší. A dostupu, až se bude nula. Bank lidi, jsme tady a... Ach jo. Já si tyčky taky dneska zbavím. Dobře. Máme fakt hodně, ale... Jako fakt hodně, no, fakt hodně. 333. Takže máme 777. No už 666 teda, no 666 teda, nechci. Dobře, já klikám jak muzám od P, jak master. Hej, to bude možná 405, no tak to 405, ne. Nebude 432. Hej, to je velice dobré. Schválně za mnou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Za 7 vteřin jsme si brali 1. Když to spočítejte. O, nevím, jestli to chcete vidět, když tak si to přeskočte. No, hej, tady dvoje dvojka, tam to stopnu. Bank, proběhli jsme 4. Proč to dostaje 3 viny? Hej, to byla 4. Jo. No, tak se vám opět ozveme u vajíček. Ok lidi, jsme tady zase a jdeme si tady nakupovat jí. Co by si to zeleného? No. Bude lepší uncommon než common, no ale. No, je to lepší. Ok. Já bych zajímavá, že si nějak můžu jako zlepšit to kliknutí. Pro mě to dává jedna, tak to je na nic. Čtej si kým klidu usnu, když to skončí. Jo, vy teď jde špatně. Jo, mám 6. Jsem říkal, proč mi to... To, a běžím. No tak to je pohoda, i tady to, no tak to je lahoda. Poslední kolo. Vidíme 6642. To je dobré. Já už nevidím trojku. Ne, nevidím. Já teď vidím. Pam. Proč mě teďka teda za trojku dostali 2 a za dvojku jsme dostali 1 a za jedničku taky 1? Nebo ne? No no, to jsem koukal. No nic. Probežeme ještě 4 koupal mě, jo. Ještě do té minuty? Ne. Ani nevím, jo vidím. No tak vodu je vteřiny díl, tak v pořádku.
Dítě Kuba normální. A já se vám ozvu při konci. OK, lidi, potkal mě štěstí, Němř mě pozval do jeho auta, takže si můžeme užívat hodně rychlou jízdu, protože už máme 2000 minut. Dobře, hej, tak cože? Wow. A to je pro něj video vše, takže pokud chcete, aby se vám stalo stejný štěstí jako teďka mě, tak se vám dělá lajky, odběry, abyste k Vánocům něco dostali, takže čus!